Tak mám pro vás úroveň číslo 4, tornádo. A já vám ho ukážu, jak vypadá. Položím si švihadlo na zem, udělám takový kroužek, švihadlo zvedám a teď už cítíte. Jo, teď už to cítíte. Přesně tak. Promiň. Tak. Kdo to bude vyzkoušet jako první? Já ne. Tak, hej, pojď. Zkus ještě trošičku díl. Musím říct ale, že to jsou dobré pokusy. Vany, pojď se podívat. Pojď tady. A teďka mu poradíme. Teď to zkusíš ještě i ty, jo? Tak pojď. Hej, teď se koukej. A podívej se, jak Vaneska šla krásně. Vany, můžeme ještě jednou? A podívej se, jak Vaneska udělala první velký takový kruh úplně od těla. Můžeš? Tak, super. Vany, ukážeme to ještě takhle. Pojď se postavit bokem. Takhle se vytočit, tak. Teď jak se dostaneš úplně daleko tou rukou. Tak, a teď jedeme ten velký kruh. Tak, výborně. Hej, vidíš to? Ona se takhle ale nedotkne těch noh, tak jako ty. Jo, takže... Pojď, tak se zapřeš, dostaneš se co nejdál a jedeme velký kruh. Velký kruh. Výborně. To už je ono. A teď zkusíš trošku nahoru zvednout ruku. Tak, to je reálné, to je dobrý. Dobře, dobře. Tak, super. Máme za sebou úroveň číslo 1. Úroveň číslo 2. Druhá ruka. Hej, pojď. Takže natáhnu. Natáhneš a točíš kroužky. Musím říct, že na to jdeš moc hezky, to je úplně normální. Ta levačka je těžká, ale. Je levačka, ano. Jedna ruka je vždycky těžší. Nejde mi to. Vany, pojď to zkusit ty, Vany. Tak, natáhneš se krásně zatím. Jo. Nádhera. To chci taky umět. Vany. Hej, ale to vůbec nevadí, že jsi to ještě nezvládl. Máš na to čas. Však Vanesko, kolik tréninku ti to trvalo, než jsi to naučila? Bylo to hned? Ne. Ne? Jak dlouho ti to trvalo? Co bys tady hejovi řekla, že jsi... Prostě, že to neumí, že se to nikdy nenaučí, anebo že to za pár tréninku zvládne? Já tak za 3, za 2. Za 3, za 2? Tak já teda budu makat, abych to zvládl, protože to vypadá, Vany, fakt dobře. Yes! Úroveň číslo 3 je tornádo v pohybu. To znamená, budeš točit a během toho se budeš takhle hýbat. A my si uděláme teďka takové celé tady kolečko. Hej, ty první musíš zvládnout úroveň číslo 2, teprve pak bude až úroveň číslo 3. Tak si dej pár kliků, jo? Něco, ať nevychladneš. Jeden. Tak jo, a Vanesko, my zkusíme. Tak. Dobře. Nádhera. Neskutečný. Vanesko, dobrá práce. A já jsem neudělal ani jeden klik, protože jsem se celou dobu díval.